Zahajují tiskovou konferenci po domácím utkání, po utkání Slovinta Ústí nad Labem, Tuři Svitavy. Nejdřív poprosím o hodnocení zápasu trenéra hostí Lubomíra Růžičku. Gratuluju Martinovi, Tomášovi, celý Slunetě k vítězství. Z těch 4 zápasů si určitě dneska zasloužili asi nejvíc vyhrát. Měli výborný vstup do utkání, my jsme trošku začali až s přílišným respektem, což samozřejmě do hlav hráčů nevidím, ale bylo na nich znát, že jsou až zbytečně moc nervózní, nevěřili sami sebe. Ku podivu, pak jsme se vrátili do utkání, za což jsem rád a myslím si, že jsme kousali k Slunetu, i přesto, že bylo o 9 bodů před poslední čtvrtinou, stáhli jsme 5 minut do konce obod, pořád to bylo z naší strany hratelný, i když jsme pořád byli o nějaký ten kousíček za Slunetou. Co rozhodlo? Rozhodl Mitchell. Mitchell a Mitchell, nikdo jiný, prostě je to hráč, který na sebe bral dobře odpovědnost a navázal na sebe 10 faulů, 32 bodů skóroval, udělal několikrát volný spoluhráče, takže jenom dobře, že třeba takový Petr Andres má možnost proti němu hrát 16 minut a popasovat se s takovýmhle hráčem, anebo i Tomáš Macela. Je dobře, že takový hráč běhá v lize a že jsme to takový hráče do ligy přivedla, protože opravdu baví diváky. Já můžu své družstvo pochválit za to, že se nevzdalo, že bojovalo, že nabídlo to lepší ze své strany. A jediná věc a statistika, která nás zalomovala, byly ztráty, ať už v první čtvrtině 9 nebo ve druhé čtvrtině 7, celkově 19. V těchto čtvrtinách jsme měli nejhorší vstupy nebo nejhorší pasáže a právě bylo to na zapříčení těm ztrátám. To když omezíme, tak věřím tomu, že doma naproti USK máme velkou šanci a když budeme hrát s tímto pohybem míče, s tímto aktivním basketbalem, tak jsme určitě máme šanci doma zvítězit na tu USK. Což je pro mě dobrý a pozitivní zjištění. Děkuju moc za hodnocení a teďka poprosím trenéra domácí Martina Stavila. Tak díky kolegové za gratulaci. Já jsem samozřejmě hrozně moc rád, že jsme až tady na čtvrtý pokus konečně dokázali prolomit prokletí jménem Svitavy. To vítězství se nerodilo teda vůbec lehce, i přesto, že jsme měli fantastický vstup do utkání, který zrovna v posledních 5-6 zápasech nebyl naším standardem, tak hráči pravděpodobně pod dojmem tohoto výborného vstupu a velmi polevili, přestali jsme dělat věci, které jsme dělali v prvních 3-4 minutách. A přestali jsme hrát na takovou obranu na soupeře, přestali jsme rychle přicházet do útoku, přestali jsme běhat do rychlých protiútoků. Ten zápas, i přesto, že dobře koukám, tak 38 minut jsme vedli, nicméně Svitavy dneska předvedli velmi, velmi slušný, bojovný, sympatický výkon. Co nám celý zápas dělalo problémy, tak to jsou úplně jasně podkošový hráči soupeře, Kornovský s Jelínkem, který jsou silovější než naši pivoti a v podstatě poctivě si vzpomínám na takhle ty dva hráči nám dělali problém ve všech 4 utkáních. Dneska víc než kdy jindy byl znát výkon Kleměna Mitchella. Je to vidět i na střelcích, v podstatě kromě se přes 10 bodů přehoupli jenom dva hráči, což já samozřejmě nevidím rád, nicméně vedle toho vedlo k našemu úspěchu, takže já jsem samozřejmě spokojený. Natáhli jsme naší domácí šňůru a v neděli hrajeme s Brnem a já doufám, že přinese tenhle zápas přinese další vítězství. Děkuju, ještě poprosím o nejlepšího hráče utkání. Něco. Díky.